Čau. Tady Jéňa. Tady Roza. A dneska nebudeme ochutnávat jídlo, ale hrát takovou hru. Takže uvidíme se pak. Tak. Hra je o tom, že máme gumičky. Jéňa má gumičku na ruce. Na ruce, protože já na se mi noze. to roztrhlo. A vzali jsme si ze zombírky karty a budeme plnit. Čtěte to prostě pospátku, nám to nejde. A budeme plnit výzvu. A ten, kdo to neudělá, tu výzvu, tak ten druhý natáhne gumičku a praští ho. Takže já se na to netěším, Roza. Já docela, jo. Takže tady budou karty. A jedno začínej. Tak jo. Mně, jo? Jo. Tak jo. Nosem rozviď a zhasni světlo. Dobře. A to takhle natyčím. Dobře. Dobře. Bylo docela lehký. Tak jo. Tak jo. Tak si dám takhle. kartičku. Teďka. Řekni vyjmenovaná slova PP. Pícha, pytel, pisk, netopír, slepý, špil, kopyto, klopítace, třpitice, zpytovat, pikat, pír, pířice, čepířice. Dobrý. Tak teďka mě kartu přečti. Dobře, je. Za 2. Takže během 10 vteřin řekni pospátku Taj Mahal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jau, ty ogo. Rozo, to jsem asi neměl dělat, ty za mě tyko budeš zlá. Zatímco ostatní hráči počítají do 10, řekni pospátku čisté ponožky. 1, 2, 3, 4, I, K, Ž, O, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A já ti řeknu, jaký to bylo. Ik, žono, p, Ik, Ž, e, t, si, č. Tak dělej. Jo. Tak takhle. Ne, rozumné. To je docela dobrý na ty ruce. Tak jo. No. Tak asi tě vychutnám. Půl minuty nemrkej. Oh. Já to dopočítám. Dobře. Tak teďka... Asi to bylo půl minuty, no to je jedno. Já to počítal. Takže, teď já. Kde máš tu kartu? Dal jsi sem? Jo. Dobrý. Udělej tu Leně. Musíš ho udělat. Tak teďka to bude Ty docela cukr vtipný. pryč. Počkej. Dobrý. Já už nemůžu. Tak, Trochu dozadu. tak, jo, teďka Leňa. Nečte kartu. Takže pomocí pantomimy No. proveď, jak plaveš ve studené vodě.
Dobře. Tak teďka já. Dobře. Tak. Recituj říkanku hlasem tvé oblíbené kreslené postavičky. Jo, takže. Byl jedno pes a ten psa měl jo. No a jaká postavička to byla? Mickey Mouse. Nikdo z vás mě poznal. No. Takže. Takže. Udělej fenku. Jo, dobrý, to bylo easy. Tady. Předveď mimozemšťana. Počkej. To je náš mimozemšťan. Jítí volá domů. Tak. Já myslím, že jsem to splnil. Jo, splnil. Tak. Facka rána mozek. No. Tak jo. Ty jsi na to koukla tak jinou. Ne, o. Takže. Zaspívej znělku z televizní reklamy. Nevím. Jo, já se na to tak těším. Ach jo! Já vím, já jsem hajzlík. Dobrý. Tak jo. No, tak. Dělej. Rozcuchej vlasy spoluhráče po tvé pravici. Ale to je pro... Tak, To je jedno. tak po své levici. Dobrý! A tak ho musíš světat celou hru. Já jsem na cuchání expert. Můžeš. Počkej, teďka ty? Ne. Jo, vlastně já jsem četl. Teda ty si četl. Dej si páku se spoluhráčem napravo. Super. Okay, tady takhle. Ne, musíš... Ty jsi blbej, ty to musíme dát... Ale to došlo. Já vím, já jsem blbej, sorry. Ale to tam nemůžeme dát. Takhle. Tak. Teďka nás chvilku nevidíte, protože já blbec jsem rozbil kamerku. Tak. Tak počkej. Tak hotovo. Tak vyhrál. A nemůžu Tak. si za odměnu to, gumičku. Pohodě, no, to jsi. Tak jo. Sundej jednomu ze svých spoluhráčů pusou ponožku. Jo, ale to si dělám každý den na sebe. Tak dělej, já se na to těším. Fuj, tady byl. Já nekoušu! Já nekoušu! No a ty mi ji nandej. Já srandu, ne, tu svoji smrdušku si nandej. No můžeš. Super. Takže. Vyjmenuj 5 čínských měst. Teď si to Co? učí. Vyjmenuj 5 čínských měst. Ježiš. Šanghaj.
10, 9, Čína. 8, Ne. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ty zatím máš 3 a já 1. To je dobrý. Dobře. Tady. Dej pusu jinému hráči. Dobrý. Tak. Jo, no teď můžeš. Oko. Je. Tak. Takže. Počítej do 10 v nějakém cizím jazyce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobré. Tady. Ještě to normálně. Tak. Pomocí pantomimy předveď nějaký sport. Ostatní hráči budou hádat. Tak dělej. Tak počkej, já jdu na zem. Tak natáčím mě, prosím. Jo. Tak. A nesmíš u toho mluvit, musíš to předvádět. Jo. Fotbal. Ano. To bylo lehký, když na ten fotbal chodíš. No, děkuji. Já jsem retardovaný. Tak. Jo. Tak teda dostáváš ode mě. No. No. Po dobu 20 vteřin si držte levé ucho pravou rukou a pravé ucho levou rukou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Splněno. Dobrý. A co je na tom těžkýho? Hodně. Dělej. Vyber si jednoho hráče a rozesměj ho. Ty vole. No tak to je dobrý, no. Tak dělej. Takže. Zívej a donuť alespoň polovinu hráčů k tomu, aby udělali totéž. Když ty zíváš, tak já nemůžu zívnout. Jestli se budeš spát, tak já nezívnu. Tak jo. Tak. Já pláču. Se tančí společný tanec i s imaginárním tanečníkem. Tak dělej jen. Společný. Teď jo, já se takhle držím imaginárního. Aha. Dobrý? Jo.
Lidi. Tak, že. Vykoktej sklenici vody. Cože? Vykoktej sklenici vody. Tak asi dáme pro vodu. Jo, počkejte. Já vám ještě chci říct, že pokud byste chtěli vidět video, jak hrajeme zombie ruku, tak určitě zanechte pár lajků a pár odběrů. Můžou to být i dislajky, je mi to jedno. Super. Tak se máme vodu. Je toho takhle málo, protože více mi do pusy nevejde. Takže... Ty jsi to polkla, vyplivla. Ahoj. Neboj. Pojď. Ježiši, kočorku. No. Čičerku. Čičere. Tak, hotovo. Jsem to splnila, tak teďka já. Razo. Co? Zarepuj oslavnou píseň na našeho premiéra. Petr Pavel, ten je nejlepší. Petr Pavel, to je král světa České republiky. Petr Pavel, to je prostě nejlepší chlap. Petr Pavel je vzor pro děti s Babišem. Dobrý rapper, co? Tak asi mám vzpomněla, že? Mhm. Takže tohle si užiju, roz. Vyjmenuj mořské živočichy začínající na písmeno V, S a D. Jakže? V, S a D. Delfín. Kolikže? Vyjmenuj mořské živočichy začínající na písmeno. Jo. Takže delfín, velryba a ještě S? No. Pokud to nesmíš, tak je gumička. Deset, 9, 8, 7. Nech toho. No tak nic. Tak to. No se nevím. Já doufám, že to uděláš. Takže... A co je na S? Nic. Skoro. Sardinka. Tohle nebyla zase tak, mohl jsem ti dát větší. Ježiš, ty to máš úplně červený. Tak na, tak dělej. Tak jo. A jsem v háji, teďka bude zlá roza. Celé další kolo dělej, že držíš deštník ve větru. Ve větru, ve velkém větru, koukej. A to je šinkou. No, to dělej. Další celý kolo, takže musíš číst a dělat to. No tak, jedu. Držíš deštník. Stůj je minutu na jedné noze. Tak počítej do 60 a toč mě.
Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Já si to udělám 8, těžší a zavřu 9, oči. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dvacet 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. No dobrý. Jako zvládla jsem to. Jo, a já taky. Tak jo. Tak a já nejdu na to, ale já si vezmu to. Takže. Než ostatní napočítají do 10, vyjmenuj 6 hudebních nástrojů. Kytara, 1, housle, flétna, trumpeta a 3, trombon. 4, to bylo 6? Jo, Ještě jednou. a ještě kytara, klavír, trombon, Ještě jednou. kytara, klavír, trombon, trumpeta, potom je housle a ještě 4, 5. basa. Dobrý. Jak to, že to ne to? No tak dělej. Sice jsem se vůbec neučil, ale dobře. Takže. Zastepuj. Cože? Zastepuj. Tak zase otoč. Jsem nečekal, že umíš stepovat. Tamhle čičík. Čičiku. Co to ta tvoje máma dělala? Teď já. Tak. Stůj minutu na jedné noze. Tak pojď. Pojď si rychle jednou. A hlavně neschoď na dole. Tak jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 4, nedrž se. A to je teprve druhý, ty máš asi 4. No a co? Ale můžu to potírat, tak pojď. Tak, teď si to dáme nahoru. Ale to je dobrý. Já to nevá. No tak dělej. Takže. To si tě vychutnal. Takže. Ukaž všem svoje bicepsy. To je tohle. Což já nemám. Dobrý. Ty nemáš bicepsy. Nemám. Bicepsy jsou prsa, jakože takhle, chápeš? To jsou... Jo, dobrý. Dej mi... Moje kartička. Tak. Prosím, a tam je něco dobrý.
broukej si nějakou melodii tak, aby ostatní hráči poznali, o jakou melodii se jde. Nevím. 10.4.98. Mhm. Tak dělej. Já si to užiju. Co? No, počkej, ale... To byl tvůj úkol. Co? Jo, ty jsi měl zabroukat nějakou písničku, aby jsem já to uhodla. A že ty to neuhodla. No, takže já... Co? Ty, to byl tvůj úkol. Ty jsi měl zabroukat, aby to někdo, aby já jsem věděla, o jakou jde. Aha. Takže jsem nesplnil, takže dej mi ruku. Tady máte, pane. Ty vole! Já si to zastudím činkou, mě to nevadí. No tak dělej. Dělej. Duch. Takže, patře. Máš to? Zeptej se hráče po své levici, jaká je jeho nejoblíbenější televizní postava. A předvěti. No. Tak jaká je tvoje... Ghost Rider. Cože? Ghost Rider. Já myslela, že Spider-Man. Ghost Rider, to A co je to neuhod. Ghost Rider? No to musíš předvíst, já ti to nemám říkat. Myslíš Spider-Man? No. To je s těma, viď? Co? To je s těma. Možná. Že jo? Ne, to je Freddy Krueger. Jako vážně. No! Já si to užiju, jestli to nedáš. Jestli si nevzpomeneš, dávali to nedávno v televizi. Má to něco spojeného s ohněm a s mrtvolama. Ty vole. Nebo jakoby s kostrou to má spojený. A jo! A jezdí na motorce, ne? No to je jenom jízda na motorce. Oheň, oheň, všude oheň. Razo, ale to, on jezdí na motorce a šlehá oheň. To je jedno. A že neděláš oheň. Ale když on má jet na motorce a on nedává ruky k celé. Ježišmarja, tak mi... Neumím prostě. Tak můžu ti dát gumíčku? Jo. Ježiš, tak čestný člověk. Kočko. Kočko blbá. Je, to jsem říct nechtěl, já zvířátka mám rád. Kocoure! Št. Ne, upoj se spát. Já ho zpacifikuju. Kocoure, kde seš? Dobře, spacifikoval jsem ho. Obleč si nějaký kus oblečení na ruby. A já, počkej. Všechny musíš mít obráceně. I trenky? Jo. A pak si předvedeš, jo? Ty jsi hrozná. Ale trenky nebudu dělat. Ale budeš, ale schováš se tam. Schováš se tam. Na to ti kašlu. Tak ne. Ale všechno musíš mít na ruby.
kraťasy. No wow! Ty jsi tak inteligentní. A pak tě ukážu. Já dostanu deset a potom se na sprchu. Udělám si snídaní a hodím ji do krku. A úplně v obratě a ještě na ruby. Jak jako na ruby? No, hele, triko máš dobře. Cedulkou ke krku máš? Jo tak. No, nemáš, takže ještě triko si obrat. Hej, ale to není fér. Není, teda je. Víš, jak mě bolí hlava, když takhle visím. Tak dělej. Ty vogo, ale Může tohle to nemá být celý ceduly. den. Víš co, já na ty krátce si kašlu, na to ne. To ne, Rozo. Ne, tak si je neobrať, ale obrať si všechno. Jo, Ne na ruby. kámo, mě umírají nohy. Jo, mám to. Tak pojď, musím ti ukázat. Jak seš na ruby úplně celý. Já se nechci znova převlíkat. Budeš muset celou dobu být takhle. Já se rozbiju moje rozbité koleno. A otoč se. Ježišmarja, vytáhni z kalhoty. No, a máš všechno na ruby. Dobrý. Tak, už je oblečený, takže teď já. Zabroukej národní hymnu. Ne českou, ale národní. Cože? Národní hymnu, ne českou. A jakou jinou? Já nevím, co je národní. To je Normálně česká. Aha, tak dělej. Kde domů? Jo, zabroukat, jo. Jo. Takhle. Koksoure! Pardon, omlouváme se, ale znáte to, počka. No, stačí. Hotovo. Jo, stačilo. Takže. Mě vychutnáš, že? Já to chuť. Udělej stojku. Dobře, to pošle. Tak zavřem. Počkej. To není stojka. Ale já neumím stojku. No tak pojď. Počkej, já to ještě zkusím. Ať nespadneš. Já tam tu druhou nohu netáhnu. No, Já bych si prdnul. No ale já to myslím vážně, já bych se prdnul. Tak dělej. Můžu. Jo! No. Tak a jestli to uděláš, jak ti to natáhnu až ke mně. Volí jak. No.
Dej mi gumičku. Nej, nemám. Co? Mě se utrhla. Svlékni si jednu část... Počkej. Cože? Nic. Gumičku. Ne. Počkej. Svlékni si jednu část oděvu. Můžou to být ponožky. Ne. Jednu část oděvu. Já si můžu vybrat, takže buď kalhoty, anebo... Hej! Ponožku. To je fér. Ale Je. svléky si, ale tam neříkali jak to můžu říct? Já úplně mám ty vystouplý draze, já to mám vystouplý. Než toho. Během 10 vteřin vyjmenuj 5 věcí, které začínají písmeny R, A, D, K, V. 1, 2, Roza. 3. Počkej, jak to... Věcí Jo. R. 1, 2, 3, 4, 5. Ruka. A. 6, 7, 8. Afrika. Jo. A to není věc. To je stát. Tak u každého písmenka budu začínat 10, jo? 1, 2, 3, 4. Iron Man. D, A, B, C. Teda A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Duch. K, 1, 2. Kočka je tam. To je zvíře, to není věc. 1, K. 2, 3. Krabice. Jo. V. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je zvíře. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vůl. 5, 6, 7. Vanu máme dole. Prej. No, já jsem to je takový zvíře. vůl. Prej. No, Já jsem ty. takový vůl. Takže. O každém hráči řekni něco vtip. Jestli řekneš, že jsem tlustý. To není vtipný. Ajaj. Jsi pořád rozcuchanej a chováš se jak blbec. Co jsi to řekl? Nic. Ale to není vtipnýho. To nic vtipnýho nemá. Že je hodně vtipnej. Je vtipný. To je vtipný. Je. Není. Když je vtipnej, tak je to vtipný. Ne, to je hrozná náuka. Dobrý, no tak teďka já. Jej. Než ostatní hráči napočítají do 10, vyjmenuji 5 hlavních známých budov. 1, Pražský hrad. 3, 4, Pražský hrad. 6, Ty. 7, Ta Eiffelovka. 9, Socha svobody. 10, 11. Socha Teda, svobody. 10, konec. No tak dělej. No zároveň já tě zabiju. Já tě nesnáším. Takže už to udělala, takže je. Takže to utrhla. my bychom to tady dneska ukončili. My doufáme, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, můžete nechat like, odběr a nějaký hezký komentář. Já se s váma loučím. Ahoj. Pozdravujte mámu a čau.